Že bych na večer přijel, jo? Jo. Dokud jsi střízlivej. Co? Dokud jsi střízlivej. Jo, tady mám tam. Bez to bolí. Bez to jde, hlavně to tak zabudla. Ukaž, jo? Tak snad vypadal. Mě rovně do prdele a i s tou kamerou. To nezapomeň záda, ramena. Tady se nepředkládá, jo? Tak si to přibližte tím, no. Co mi ty nejdeš? Tak máš obě stejný. Chceš to změnit nějak, nemáš je fakt stejný. Dá se ti, že máš pravý kratší. Přesedí, vole. Chceš ho jednu? Jirko, chceš ho jednu prodloužit? Jež tak to mohlo být. Jak Já chceš? si udělám za svolu. Já se ti nejdeš. Že si mi. Tak už jste mu píchli o žíly. Jiří vykládá své zážitky, že by se spíš z toho poslal, než by se... Jako ono to vypadá, že vám nechce ty spíš vydat, ale že byl se první Iva, takže... Tady pěšky dopředu, ale... Iva už jako je pryč. Tak nám to nerychle napíche, my je neudržíme.
Taky se nezjistí, že mi to vadilo. Tak, prosím, děkuji, takhle. Ty jsi dozvěděl, kdo tady byl? Ještě jednou věc, aby zůstali přestát, Hlava Maximčík, nervíky. Jo, hlava byla ke komu? Někdo kakal. Obsluha. Je nebezpečný. To se posral. To vadí. Tam se cpeš. Neboj, ty začala. Bude to příjemný. Jo, dobrý, to mě nevadí. Jako... To je jedno, tak to mám na víckrát. Andrej, byle si na seník. Jo, když jsem jsem to navrhl. No na které bomba? Na levé. Je to světlo, to má to světlo. A teď počítejte. Kolik? Kolik? 15 kousků. Ano. Můžeme letět. Tam. Tam. Oficiální. Humor v dnešní době to musí být docela levný. A nic nemá. Co levný pozemí? To není ani zasí, ani tam nejsou přivedení připojky na elektriku, na plyn, tohle levné pozemí. To musíme zavít. Musím jde. Pojedeme trošku jinak, než jsme zvyklí, na to se vůbec nic neděje. Kdo si netroufá, neskáče. Na trati jsou asi 3 skoky, zbytek je tady. A jenom to připomenu, já jsem Liška. Takže Liška si od pradávna může dělat, co chce. Master je Verča, všichni jezdí za Masterem. Já jedu za Masterem. Já vás pustím. Kdo to zamkne? Ale tak... Petra! To má věci, co tady někdo. Já to otevřím. Na to není, tak to včí. Říká ti někdo něco? Ani se nehýb. Jak tady jde všichni Stůj! A i Indián se neodprčí. taky to skakuje. Tady se neví. Stůj ti říkám. On se točí všechno. Stůj. To znamená, nebo co hodně. Já vám čekáme. Brďo, to mě někdo řídí dopravu tady silničnou. Počkej, nastaví to. Se určitě ti řidiči bojí, ale nastaví. To je úplný čerte, jo. Nebude skákat. Já krmené, jo. Nebo mám přes to delší noc. Na to
já i to Budou muset potom někde stát, víš? Potřebuje pořádnou hlavu. já dělám to může, no to jenom budu střídat, ale nic to nepomáhá. To je strejček. Říkám, to jsem napil ráno, tak jak by mohl řídit. Oni už mu dali, aby nechal sledovat. Ne, jsme ráno řezali dřevo doma. Tak kde jsou? Už to tam? Prvním skokem tam budou mít zastávku. Už jsou jakoby... Ráno byl plné. A to ještě jsme rozpili flašku, co tam byla troška předtím. Asi to bude na mě. Jedem na prase. Sedí na ulici. Uleží a děcka. Někomu musím dát. Petře, naposledy si pamatuju takovýhle záběr z Bořitova. Pak jsme tě zrušili. A tak to začalo, jo? A říkala, že ráda, že ona jezdila celý týden. Celý týden v noci. Ale i to Ale do země. podívej, jaké dítě. Jo. Jako, ale vy si ho máte v bytě, Se uklidnili. No na té silnici to vlastně. Nebo je to za začátku, že tam nechodilo vždycky do... já už jsem to stihla. Ona to poběhla dvakrát. Ona to poběhla dvakrát.
Skákal, hezky na to nemá. Co děláš? Ale nestůjte. Verčo, chučno trochu. Já taky na pivu. A nevím, říkám, jestli mě dá někdo napít. Bude se vám psát, nepíte. Můžeš jít první. Já nechci být to. Co? Zdraví vás. Čau. Můžeš běž. Hej! Už je to tady, už je to tady, už je to tady. Vypust ho! Jdou, nebo co? Jo, nemá gor, on musí utekl párkrát do toho. Hovno. To znám. Co to je za špíry? Jo. Hezky. Jak se pověsí s tím za ty Tak, kdo je tam? Kdo tam sapuje? Tak to bylo brutální. Ale to jsme ho na závorech ještě neviděli dělat, že by to posunul. To teda, to bylo těsně. Pěkně. Tak všechny, že? Jo, pěkně. Hezky. Ale ten teda jeden, ten je napuštěný teda. Dneska. On je furt. Když Zomběra chodí zdárno. Ona zestárla, ale prbáje se něco. Máš to na videu. Nikdo neví, o kom se baví. Ale všichni to víme. Nechala tam nohy. Dobré, dobré. Dobré, dobré. Asi je vdálí, že ho vyhlíží, jo. A to je vypadá, která jako to nasadila. A prý sedí. Už se vrací po varaníčku zpátky. Ještě jsem to nestačila fotit. Musíte ještě jednou, že? Musí ještě jednou, to prostě jsem nestačila. Táto banžíma se neměla. A jde trošku hned moc toho. Panda, pozor! Pozor, tady není stejně na to. Já si to hodím.
To končí tady. Máš nachystané. Ondro, musíš máma. Hezký. Hledama zastavit. Slez koně. Slez koně. Počkej, ale ona už pije, jo? A to je na vostru. A znovu slalom. Tady jste víc kočilo. Je to tady. Ale mě taky chytám. Aby neplatil, aby mu jasno. Jsi zase tady. To se pije, Jirko, ty nejde. Zpátky na vodu. Co je? Ježiši. Jedete na pevnu asi. Je, ona je rychlá. Pojď, Mary, pojď. Pěkně. Nebo pomaďte. Hezký. Tak člověk chce vydrýt. Člověk první, že? Dobeval Bárk na to. Bárka chlapí. Jeď furt, neboj se! Pojď, Divi, pojď! To nejrychlejší jako. Já už mlčím. To je kokr Španěl, no. Tak to už byl trapák. Budou se někdo pravý nebo ne? Pojď, taky nechce nějak, Eri. Ten celý přeskakuje. Na dvakrát. Já má to za límcem, dívej. Dobrý je, to vyschne. Jen to zná, chlapče. Jediný kůň, který si přeskakuje. Uzo! Jedinej, že? No právě, no, já si taky myslím, že lidi rozjedou. Dobrý. Jeď. Paráda. 39,4. Jsme. Ty jsi měl silnicu. Tak nám
Je, Hublina má vyvalený oko, ona čeká na pana Moravce. Připraví se další. Jeď! Dobře. Ne, tam ne. Radši pomalej a pomalu. Vybíráš si to. Jo, s tím ne. 54, 91. Kolik? 50. Ando, já pojedu ještě, jo. Potom tady nebyli všichni na zrovně. Na ta šilovice, tak už se nejel. Dajte jí. Tam zleva. Jde slivovici. Co? Ale kdyby někdo chtěl být mimo soutěž, klidně přijďte, nemusíte jezdit. Radši jezdíme, víš, my si to chceme zasloužit, panoušku, víš? Uzo! Jede. Jo, to byla taková malá voda, víš? No a jít hrozný úkor. Pamatujte si výčasy, který je. Jo, měříme. To je dobré měříčka. Ozval se ti chlast a proto prchá. Hoď to na zem, víš co? Hej, to podávali. Jež! To je celá panička. Jedu! Ještě se skáče, máš ho, ještě skočit, jo, nekončíme. Brzdí. Paní, to se protahuje. Dal bych jí tam slivovicu. Bacha, minula! Jeď, neboj! Jeď, tak! Nehekej furt, nejseš doma. Půlku vypila! Kvalifikace! Vteřina. Trestné vody. Nedá se šli. A to na obrácení. Dobrý, jeď! To je ten malý panák, blbla. Klidu. Odpalíme to. Moment. No, můžem. Že nechceš to Ty na to, že nechceš, to bereš do zmluví. Tak, a jeď! Jeď! Vidí ten kolik, že? Kurva, nenapíchne se. A jak ty brzdila dám, jak to že ho oběla. Chceš klobouk? Celou dobu jsem na nich seděl, tak nevím. Ale snížit, že stejně podezřívám, že jdeš kvůli té kořelce akorát.
Míra se nedíval teďka. Mě šlo o čas, já jdu o čas. Ale krásně skočil, ne? Stejný čas, jak na svým. Víc potom. Jo, víc. Neboj tam prdlu. Pusti Foxy, ona je dobrá. Ne, takhle by to nešlo. Ježišmar, co je? Dneska vám něco řeknu, ale moc dlouho nejezdíte, protože teď tam prdli bude čím dál víc. A jde dom. Já vám tady kdybych viděla, že když jako ráno To se na něho podívá. Petře, tak mám určitý omotávky na to budu Licence jsem vozil sebou, se tady pod tím. Rámík s rumíkem. Jsem okrádal lidi, vole, rozumíte. Baši, pojďme krokovat. Tak zaslušná, jo? Já nevím, jak to je. Jak chodí hodina? Tak